Moje jméno je Jiří Korabečný a jsem závislý na vyrábění uhlí. K biouhlu jsem se dostal tak, že na spoustě lokalitách vytváříme primární bezlesí, vyřezáváme náletové dřeviny a chceme z toho udělat takové ty osluněné zahřáté místečka, kde budou žít motýly a podobně. A vytvářeli jsme tím pádem spoustu bioodpadu, spoustu vyřezaných větví a stromků. A dozvěděl jsem se o možnosti z toho vyrobit biomateriál, ještě takto zajímavý. A tak jsem se dostal jako slepý k houslím k peci, která zrovna ležela vedle a nikdo ji nepoužíval. A takhle nějak to nabralo spát a teďka pálíme všude možně. Vystudoval jsem systematickou biologii a ekologii na Univerzitě Palackého v Olomouci, bakaláře. Magistra jsem nedodělal, protože na bakaláře jsem honil brouky po lese, ale pil na ně vysílačky, to mě bavilo. Na diplomku jsem je honil v lavoru, to mě nebavilo, já patřím do lesa. Tak teď jsme tady na krásném místě, kde diváci právě viděli, jak se tady pálí v peci. Jirko, prosím tě, můžeš nám vysvětlit, nebo divákům, kde se nacházíme a proč tady vlastně pálíme to uhlí? Tak nacházíme se na lokalitě, která se jmenuje Zbytka, jsme u Českého Meziříčí. Tato lokalita dřív bývala rašeliniště, proto se tady nesmí pálit na zemi. Vzniká takzvaný zombie fire, který prohořívá pod zemí a může třeba za týden, za dva vyskočit kdekoliv, v jakékoliv části lesa a hořet dál. Takže potřebujeme pálit v pecích. A zároveň tady vyřezáváme velkou spoustu lesa kvůli chráněnému motýlovi, a kterého tady chceme vysazovat zpátky do přírody. Jak se jmenuje ten motýl? Jedná se o hnědáska osikového. Už z názvu je jasné, že tento motýl žije na jasanech. A... osikovýho, tak nechce osikový. Ano, správně, je to chyba v názvu. Pojmenovali ho podle křoví, na kterém ho našli, aha, a ne podle toho, co žere. Mm-hmm. Takže do budoucna by se to mělo měnit, stále ještě je to hnědásek osikový. A toho se tady snažíme vysadit zpátky, jelikož je to velice náročný motýl, který si toho hodně navymýšlí, tak tady máme spoustu práce. Co si třeba vymýšlí? Například chce žít v lese, ve kterém nefouká vítr, ale zároveň tam svítí sluníčko a musí tam být jasany, ale zároveň tak metr, metr a půl velké, taky tam musí být nějaké kozlíky, ale zároveň tak 20-30 cm velké v době, kdy jasany ještě nemají listy a to všechno se musí potkat naraz, aby tady ten motýl dokázal přežít. Mm-hmm. Prosím tě, my jsme na začátku toho videa zmiňovali jaro, Jaroměř, tak co ty s tím máš společného? To je právě moje domovská organizace, Český svaz ochránců přírody Jaro z Jaroměře. Máme na starosti více než 300 lokalit tady po České republice i v zahraničí. A tohle je jedna z našich hlavních. Máme totiž to štěstí, že jeden z našich kolegů je jeden z nejlepších, ne-li nejlepší chovatel motýlů na světě. A ten má doma ve skleníku i pomalu vymřelé druhy motýlů, tudíž my je můžeme vracet zpátky do přírody a zase vytahovat z mrtvých mezi živé. A jak to funguje? To odnesete do té přírody ty kukly, nebo prostě vypustíte hotové ty motýly? A oni se adaptují v tom prostředí novém? Záleží, je právě proto je potřeba tady mít jak to byliné patro, tak to patro těch rostlin, těch stromů, protože nejprve je to housenka, ta žere tu bylinu, potom vyleze na ten strom, tam se chvíli živí listím a potom si tam vytvoří tu kuklu, vyroste dospělý jedinec a ten zase jí nektar z jiných druhů rostlin. Proto je tak těžké to nastavit a teď záleží, v které fázi toho motýla vypustit. Nejprve vypouštíme dospělé jedince, schopné letu, většinou třeba samce, tak aby se nám ten motýl ještě na místě nemohl množit a ty housenky nám nesežraly všechny ty kytky. A abychom jenom viděli, jestli se tomu motýlovi líbí to místo, co mu chystáme. Úplně klidně se může stát, že se sebere a poletí si někde po svoji. A jak to zjistíte, jak ho chytíte? No, musíme ho sledovat, musíme tady chodit a koukat na něj. Často ty první jedince ještě pouštíme s očíslovanými křídly, mají startovní čísla a podle toho poznáme, kterého, jestli vidíme pořád dokola toho jednoho pepu, anebo jestli jich je tady opravdu víc na tom. A to máš taky za úkol? Mimo jiné ano. Když jsem tady, tak samozřejmě koukám, kde je jaký motýl, teď mluvím i o jiných projektech. Některé jsou na tajných místech, tam je taky některý uhlík, ale o tom nesmím mluvit. Prosím tě, a co ty jsi vystudoval? No, biologii, ekologii, takže něco trošku v oboru, ale měla ze mě být laboratorní krysa, což se mi nelíbilo. V lese tam, se ti tak líbí. Jsem potřeboval do lesa a šel jsem dělat do ochrany přírody. A můžeš říct, jak s tím souvisí teda ten biouhel, který tady pálíme, proč je potřeba tady pro tu půdu, pro tu přírodu? No, pro tuhle půdu přímo potřeba není. Tím, že jsme na bývalém rašeliništi, tak je samo o sobě výživné dostatečně. Ale spíše potom pro nějaké ekologické zemědělství, do zahrádek nebo jako filtr. Spousta různého využití je pro to uhlí. Nám se to hodilo spíš z toho hlediska, že nám to vlastně uzavřelo
udělalo kruh. Začali jsme dělat nejenom vyřezávky křovin, ale i arboristiku, takže neustále všude možně generujeme spousty větví a bylo škoda je někam vyhazovat. Zároveň z toho, když sečeme, vytvoříme i spoustu biomateriálu, který jde do kompostárny. A ve chvíli, kdy se smíchá ten biouhel s kompostem, tak už je to skvělý základ pro zahrádky a my jsme schopni to celé vyrobit z ochrany přírody, z toho, co nám vlastně vzniká navíc. Jak ta tráva, tak ty větve. Co je ještě tvým dalším úkolem tady na té lokalitě? V čem spočívá ta její ochrana, kromě toho, že chráníte třeba ty motýly, nějaké další brouky, stromy, keře, nebo vysazujete tady něco? Přesně tak, ano. Vysadili jsme tady ty jasany. Jasany mají ten problém u nás v republice, že jsou napadené houbovou chorobou, která starší jedince likviduje ve velkém. Takže my tady vysazujeme vlastně nové, mladé jedince, aby měli ty motýly co žrát. Zároveň jsme tady vysadili i některé druhy bylin, které tady nebyly původní, které chyběly v této části lesa, už přerostly kopřivama a podobně. Takže se nám je podařilo zase rozšířit zpátky tím, že tady měníme to mikroklima. No a je potřeba to pravidelně vysekávat. V podstatě, co vidíme na obzoru, to zarostlé křovinama, tak to kdybyste obešli, tak to je hranice parcely, kde už nemáme povolení vlastníka, nesmíme na to sahat. To znamená, že takhle dál je to tady jenom houšť, ve které žije maximálně vrabec a kos. A hned o kousek dál je tato část, kde, jak je vidět, všude roste česnek medvědí, všude bršlice, je tady spousta plicníků a tak dále, Petr klíče, za chvíli to bude ještě rozkvetlejší. Prosím tě, já jsem slyšela, že děláš nějakou arboristiku, nebo že lezeš po stromech. Co si pod tím mám představit? Taky. Jsou různé důvody, proč lézt na strom. Za prvé pro zábavu, to je ten hlavní. To dělám já. Tak. Za druhé, když je potřeba ho skácet z nějakého praktického hlediska, že je třeba ve špatném stavu, je prasklý po vichřici, mohl by spadnout na člověka nebo na nějaký jeho majetek, na dům. A náš důvod k tomu hlavní je ten, že nám jde o ochranu přírody tím způsobem, že ty prastaré stromy, čím je strom starší, tím víc na sobě má různých prasklin, dutin, vylomených větví, škvír pod kůrou. A to všechno jsou takzvané mikrohabitaty, místečka, kde můžou žít různé druhy netopírů, brouků, ptáků, housenky motýlů a tak dále. A my se snažíme tato místa v krajině zachovávat, tak, aby se ten strom nemusel skácet celý, tak mu třeba uřežeme větve tak, aby se nevylomil, ale aby tam zůstal. Když se potom dělali výzkumy výše biodiverzity, té různorodosti v té krajině, tak se ukázalo, že jeden jediný takový starý strom může několikanásobně zvýšit biodiverzitu té oblasti, protože vlastně všechno je vázané na něj, na ten jeden strom. Jako tím, že tam žijou různý živočichové? Jo. Tady jsme viděli jednou v parku takový kmen děratej a bylo tam napsaný, že je to doupný strom. To je vončo, to je přesně ono, to se snažíme zachovávat, co nejvíc to jenom jde. Lidi se nás často ptají, nebo ne často, ale párkrát už se zeptali, když vidí videa, že jsme natáčeli třeba i s Martinem, nebo jsme natáčeli už ta praulíská videa, že proč my vlastně odnášíme ten materiál z toho lesa, protože ty klacky by tam mohly zůstat a že naopak pro ten les je to správně a že my když čistíme les, tak mu vlastně ubližujeme, že bychom to tam měli nechat na tom místě. Tak proč to vlastně pálit nebo proč to odvážet pryč z toho místa? Tak kolem nás samozřejmě jsou určitá deponie tohoto materiálu, možná to bude i vidět někde v pozadí, takové hromádky, kde to necháváme právě jako domečky pro ježky a plazy a tak dále a tak dále. Ale nám jde obecně i u té seče o to, že potřebujeme z té lokality dostat živiny, které jsou tam navíc. V posledních 20 až 30 letech s chemizací zemědělství už je oceán tak přehnojený, že nám vlastně zpětně neustále prší hnojiva zpátky a ty rostliny, které nám na tom místě rostou, tak to vlastně do sebe nasajou, ten dusík, ten limitující faktor růstu rostlin, nasajou do sebe,
A my ho potřebujeme z té lokality dostat pryč, protože u nás v Evropě původně v dobách meziledových byly mamutí stepy, nebyly tady pralesy, nemá tady být tak výživná půda. To znamená, většina našich druhů rostlin a živočichů jsou uspůsobené na tady, to, na tady ty zemědělské lesy a primární bezlesí a nějaké lesostepy. Takže proto tím, že vytváříme takováto místa, taková deponie, tak vlastně zachráníme nejvíce druhů zvířat a rostlin. A potřebujeme právě proto ten dusík dostat pryč. Zároveň je to způsob, jak ho s tama dostat nejefektivněji. Protože změníme nejenom objem toho materiálu, ale taky hmotnost. A pak to můžeme snáze vyvést ven a ještě použít. A prosím tě, ty máš jenom tady tu jednu lokalitu na starosti, nebo máš ještě jiné lokality? Kolik máš takových lokalit? Mnohem víc, nedokážu říct, kolik já osobně. 300 třeba, nebo 20. Dohromady jich je přes 300 a moc nás na to není, takže tak jako pendlujem všude možně. Často na lokalitách i přespáváme, že tam jezdíme na výjezdy, třeba takhle na týden, sekat, řezat. A jak to dlouho děláš takovou práci? Třetím, čtvrtým rokem, tak nějak. A je to paráda, Je to paráda. Pořád venku, pořád v přírodě. A hele, děláš někdy takhle v tom lese sám, nebo vás chodí vícero na takový akce? Chodí nás vícero, ale dělal jsem i sám, měl jsem takový pokus, že jsem i na týden sám vyjel na lokalitu. To už je solidní, no, to jako na hlavu. Být tam týden sám a jenom sekat a tahat. A ještě jsem četla, že ta organizace Jaroměř, že to je záchranná stanice a že chová nějaká zvířátka zraněná, nebo o jaká zvířata ano, teda se stará? Ano, máme záchrannou stanici tady v Jaroměři. Je to záchranná stanice pro volně žijící divoká zvířata, která došla ke zranění, kolizí se člověkem ve většině případů, jako třeba, že se spálili od dráty, ptáci, co narazí do skel. Často jsou to sovy, které oslepí dálková světla auta, ty potom naráží do všeho možného, protože mají velice citlivé oči a podobně. A snažíme se z této stanice vypouštět zvířata zpátky do přírody a každým rokem vypustíme stovky až tisíce zvířat zpět do přírody. Teď zrovna na jaře máme období, kdy kolegyně, která se o ně stará, tak má takový velký kabát a má tak různě v kabátu koloušky a malé netopíry a veverky a myšičky a ve vlasech a takhle krmí každé jinou flaštičkou. A to je někde tady blízko, tam se pojedeme podívat? To je tady kousek, můžeme se tam zajít podívat. Super, děkuju za rozhovor. No není za tím. Zapojil jsem se do výzvy, praulíř nekřičí, ale kokrhá. Dost dobrý! Dost dobrý!